Je to případ starý 3500 let. A jde v něm o pátrání po ženě faraonovi, která byla mocnější než Kleopatra nebo Nefertity, po ženě, která vládla jako muž. Byla jednou z nejvýznamnějších a nejmocnějších žen na zemi. Zahájila zlatý věk starého Egypta, jehož bohatství zdědil král Tutanchamon, a potom zmizela. Jmenovala se Hatshepsut a jestli jste o ní nikdy neslyšeli, tak tady je důvod. Její vyobrazení byla zničena. Z hrobky zmizelo její tělo. Zahy Hawass a jeho tým se vydávají pátrat po mumii této zmizelé královny, aby zjistili, kdo a proč to udělal. Jdeme na to! Své pátrání začnou tím, že použijí CT snímkování a provedou první test na DNA, který kdy byl při pátrání po faraonech proveden. Podaří se jim po více než 3000 let najít ztracenou královnu? Film Export Home Video uvádí tajemství ztracené egyptské královny. Jde o největší nevyřešenou záhadu starověkého Egypta. Začíná zde. Buďte opatrní. 100 metrů pod údolím králů. Stěny se všude drobí, na strop se nedá spolehnout. Opravdu? Vždy to říkám. Toto je poslední známé místo pobytu záhadné královny jménem Hatshepsut a tohle je její hrobka, KV-20. To ne, jo. Je tam jen malá puklina mezi tím schátralým stropem a podlahou. Nevypadá to vůbec dobře, ale i tenhle malý prostor, ve kterém jsme právě teď, vypadá, že se každou chvíli zřítí. To by se to taky nelíbí, co? Máš pravdu, pokusit se tam dostat právě teď bude velmi nebezpečné. Nejznámější egyptský archeolog Zahy Hawass je odhodlaný zprůchodnit chodbu do uzavřené komory. Již léta je posedlý příběhem Hatshepsut a pokouší se zjistit, co se jí stalo a kde by mohla být její mumie. Egyptu vládla ve zlatém věku jako žena. My o ní víme velmi málo a proto si myslím, že je důležité, abychom hledali její mumie. Ale podzemní chodba k její hrobce se po desetiletí sesouvá. K odklizení suti se musí záhyho kopáči dostat až dolů pod zem. Záplavy jsou příčinou toho, že se tyto stěny drolí. Chodba je zavádí hluboko do podzemí. Stejně jako jejich předchůdci tisíce let předtím se prokopávají tmou jen s kbelíky a lopatami.